Ve škole po mně nic nechcou, takže jdeme na to. Černý týden. A month had gone by since our last competition, and apart from Carol, nobody was talking to me. How could I make them understand that that was not the best way to deal with me? If they wanted me to stay, I needed them to come right out and say it. The silent treatment just made me want to leave. Even now, I find it really hard to think back to that Christmas week. There are times in your life that are best forgotten, like the ones I'm about to relate now. To je věc, kterou absolutně nechápu. Ona se chová jak chodící bomba. Kdo by ji přemlouval, když je taková? Máme nový týden. Haleluja. Máme čtvrtý týden. A stále jsme na Bukovské akademii v Alsasku, kde je zima, stejně jako venku. Sněhu, hafo. Zajdeme si do knihovny. Podíváme se, jestli jsou tam nějaké nové figury do drezury. A proč já si vždycky pletu knihovnu s centrem? Dobré, bo je to na tom stejném místě. OK. Děkuju. Tady v rychlosti jenom poloviční pirueta a to by mělo být všechno. Yes. Ještě tady potřebuju nějaké věcičky dopilovat, ale jinak fakt, kromě té figury do drezury, tam fakt nic jiného není. Ještě zajdeme raz do centra, tentokrát oficiálně. A podíváme se na věcičky, co jsou v počítači. Něco k další soutěži na konci týdne, počasí, focení, takovéhle věcičky. Rezervní tým Bukovské akademie přijel vyzvat Platanovou akademii a její mladá hvězda Flora tehdy opravdu zazářila. Zdá se, že ta dívka jednou převezme korunu od Jade. To by chtěli, ha? V semifinále se Platanovci střetnou zase s Bukovskou akademií, ale tentokrát s jejím Ačkem. V jehož čele stojí obávaná Daniela. By se tež neposmolili z toho. Tento zápas bude Estebanovou šancí na pomstu Jade, pro níž je to zase šance, jak svého rivala na dobro znemožnit. Aha, úplně bych chtěla vidět tady tyhle zprávy někde. OK, ale myslím, že to vystihli docela slušně. A ta trať ani nevypadá tak pídně. To vypadá v pohodě. Dobře, tady tohleto počteníčko k focení necháme radši až na video, které je zvlášť samozřejmě. Zase projížďka, výjížďka, focení, všechno, detaily. Prostě neusnu, dokud nesestříhám to video a dokud v tom sama nebudu mít pořádek tady v tomhletom. A protože focení je jediná část, která mě opravdu hodně, hodně rozčiluje, protože je taková obecně nejasná, nevadí. Takže tohle by mělo být všechno. Závody, počasí a info k focení. Co to bylo? OK. Upřímně vůbec nevím, co to bylo, ale pojďme pokračovat v příběhu s Danielou. Academy. Now that's what I call an academy. The students were trainaholics, single-mindedly focused on one thing, solid hard work. I admit it, even I picked up one or two tricks there. You are joking, I hope. The Moroccan Academy is one of the most famous, and the setting is incredible. I'd love to visit it one day. If you reckon you'd have the time to watch the sunset, then dream on. Endurance and tenacity, that's what they teach you there. Essential qualities for a champion. No, divím se, že se jí nějaká líbila vůbec. I progressed too quickly. After several months, I had no one left to beat. If I'd stayed in Morocco, I guess I would have rested on my laurels. Wow. That's why you chose to move on to Alsace? That's not exactly how it happened. I'll tell you next time. A zase tak dlouhý příběh to není, vypal to hned. How did you make the jump from Morocco to Alsace? What's the magic word? Oh, crikey. Please. Seeing as you insist, I had already won a number of competitions for Morocco, and the director could tell there was nothing left to teach me. She recommended me to another academy, more up to my level. A very famous academy that had already beaten it in the past, the Sycamore Academy. What?
You were going to come here to the Sycamore Academy? Jo, no, mohla být naše spolužačka, taková osina v zadku. It was my first destination. My bags were packed and I was ready to go. What happened next was the fruit of pure fortune. What do you mean? Several months ago, I was on the boat taking me to Scotland, where the Sycamore Academy was still based at the time. This charming young man started talking to me on deck, and he asked me why I was reading a training manual. I explained my situation, and he told me that by pure chance, he too worked in the world of horse riding. Jaká náhoda. And what's more, he was the director of an up-and-coming academy, the Alsace Academy. After a long conversation, he managed to convince me to try out for his establishment's prestigious entrance exams rather than waste my time in a dump. Esteban. Biddy with nothing Hovado. The former director was no old biddy. He was a distinguished man who devoted his life to horses. And anyway, I was curious, so I decided to go for the entrance exams. The young man seemed to know the meaning of victory. And I confess he has never disappointed me. His teaching is the most instructive I've ever received, and he pulls out all the stops to win competitions. I've never had cause to regret my decision. What? It's pretty funny, though. We could have been in the same class. Yeah, precisely, no? It was several months ago. You weren't ready for academy life. And after Alsace, any plans? The Alsace Academy is just a staging post. My big goal is to return to the cherry tree and prove to the director that my place is there. Jak jí to žere. Become the best of the bunch and finally wear the crown of ultimate champion. Not short of ambition then. Thanks for talking anyway. I've got a better picture of your personality now. Without ambition, you're zero. No ambition, no victory. Has this conversation actually been interesting in any way? Go waste your time on your playmates. I've already given you enough of mine. And I feel like I've wasted years of mine. Její vyprávění se mi líbí hodně. Myslím, že to bylo takové stručné. jo, tak jo, postaráme se o koníka, nic nového. Prostě náš tradiční rituál na začátku týdne, jako vždycky. A potom se podíváme na trénink, protože co jiného nás taky čeká v tomhletom díle, že jo? No, Daniela se dobře vybarvila. A když ji znáte takhle, tak potom není až tak bídná. Chápete, proč se tak chová? Dobré. Učení. U učení už se to tak nějak zlepšuje. Už chcou, aby jsme měnili směr s tím hříbětem. Zvětšování, zmenšování kruhu, zrychlování hříběte. Je tam toho docela dost. Putíku je tam tež dost. Takže pohodička. Fajn. Dáme něco jednoduššího prostě na ten rozjezd. Celé se nám to uložilo. Zatím všechny hodnoty jsou červené. Máme jí celkem málo žetonů, nevadí. Opět zase péče o koně, protože chci, aby byl fakt připravený na parkour cross country. Drezuru už můžeme dát taky, protože jsme byli v knihovně a přečetli jsme si všechno, co jsme potřebovali na novou figuru. Takže její. Ten koník bude jak miminko. Plně čistý, jak miminko. Nevím, proč mě napadlo zrovna tohle přirovnání. Já tak strašně ráda vidím nějakou tu zelenou v těch hodnotách. Ok, dejte mi parkour, prosím. Jsem s ním, jsem ready. Já jsem fakt připravená, určitě to neposmolím. Na tratích v halách jsou k sobě překážky obvykle postaveny blíže a platí to i zde. Pozor zejména na dvojkombinace. Já se ničeho nebojím. Alsaský parkour numero 3. Dabají. Pojďme na to. Zlepším si kvóty, fakt. Slibuju. Oh my. Máme 11 překážek a máme minutu 10, aby jsme to stihli zajet. Zatím je to chill. Ano, upřímně sledovat ten trénink už je pro mě stejně velký adrenalin, jako sledovat potom finální závěrečnou soutěž na konci týdne. Oh my. To jsem tušila. Žádné překvapení. Ty jo. Docela hodně si najíždět na to, to je otravné.
Sophie. To asi nestihnem časově. Máme 3 překážky ještě před sebou a ani ne 10 vteřin, aby jsme to zajeli. Ach. A takhle, jsou za sebou. No, jak se to vezme? No, blbě jsem najela. Ufi! To bylo těsně s tím časem. A jo, není to taková bída, bývá to většinou horší. Tak jo, dáme si cross country. V zasněžené části. Toto je nezapomenutelná trať. Vážně, já myslím, že na ní opravdu nezapomenu. Jezdci si musí dávat velký pozor na zrádné trasy. A jako bonus je zde 1 trojkombinace a 2 dvojkombinace. Děkuju moc, vy jste tak štědří, děkuju. Takže 19 překážek. A já jsem zase odvážná, protože tady zkouším přeskakovat v trysku. To je, normálně už bych si to měla zakázat. To je takový risk, jako bych se nepoučila už z těch předchozích skoků. Fakt. Navíc, někde jsou tady tyhle ty odbočky, takže ten trysk je fakt na 2 věci. Fakt na nic. Ach. Zároh. Zároh. Furt zároh. Ach. Kdo to designoval? To je hrůza. Zas dolů. Zároh. Máme dost času. Skoro 3 minuty. Psa. U toho bych si stihla udělat ještě i čaj. Nebo dojít na záchod. Ne, pardon. Jeď to tam, Floro. Ne, zpomal. Ty seš blbá. Oh my god. Asi blbě trénujem. Jak je možné, že to Flora neumí přeskočit? No. Ještě, že jsme z toho koně nespadli, to by bylo horší. 20 trestných bodů, to je ps, nic. My už jsme na takové trestné body zvyklí. Já se fakt nikdy nepoučím. Ach, dobré. Dobré, tak doufám, že už mi to dalo dostatečnou lekci a nebudu dělat kraviny, děkuju mnohokrát. Tak, posledních 5 překážek. Ej, to není normální. Já způsobuju adrenalin sama sobě. Doneste mi prášky, tohle nepřebije ani čaj. Je to jen malý pitomý sud, jak je možné, že jsi to neskočil, navíc když jsem nejela v trysku. Halo, halo. Až z toho mám husinu, fakt. To není normální. Dobře, poslední překážka. Nechápu, jak nás můžou brát jako šampiony. Šampiony. Když tady děláme takovéhle chyby. A, disciplína, disciplína. OCD, co se děje? Krutý úder. That day, I was packing my bags for the big departure to the Beechwood Academy. Carol was helping me and supporting me through the trauma. It was harder and more stressful than any competition. This was it. I was to say goodbye to the Sycamore Academy. Next time I competed, my old enemies would be my new colleagues, and my old friends would be my new enemies. Ah. If you go, we'll lose! You're not helping, Carol. It's painful enough as it is, so please quit the guilt-tripping. I'm not guilt-tripping you, Flora. Everyone likes to say I'm off with the fairies, but I know exactly what you're going through. Life is a game of choices, and you've got to stick by them. Even the most impulsive. Your choices make you who you are, a ta mále and people moudra. Wake up to that one day. Thanks, Carol. I'll never forget that. I'll miss your wisdom, you know. Knock, knock, knock! No spine! We'll usually knock outside. Ahoy! Oh my god! It's him! Who's he? You don't recognize him? It's Spike, the Bloodflower Singer!
One and only. The one and only? You were at the concert the other night. You noticed? Pinch me, I'm dreaming. Carol, stop! Go on, pinch me. Ow! Nope, he's still there. Oh my. So what can I do for Mr. Spike of the Blood Thingies? Blood flowers! I'm Jade's mate. She told me about your bun fight. Now, the stuff about Esther... Some Jadean Gamosh. Oh, that's Jade all over. Listen, I'm not interested. Go and tell Jade if she's got something to say, then she can say it to me herself. Okay, keep your hair on. You've got a lot in common, like Jade said. Don't compare me to Jade ever. Looks like I've touched a sore spot. Anyway, let's change the subject. Anyone want an autograph from the latest pop rock sensation? I think I'm going to Sorry to blackmail you, but you do me a favour. I'll give your friend an autograph. Oh, please, please, please! Okay, but only because I want to know what other underhand tricks Jade's been up to. Here, just follow the instructions and come and find me in an hour. Careful, not a minute more or less, or bye-bye, Mr. Autograph. Ooh. Late's my middle name. That's going to be tough. Time to break the habit, Princess. Later! What did he call me? Princess! He called you Princess! Oh, you're so lucky. Okay. A máme dokonce i mapu. Ugh, to je tak strašně... složitá trasa. Ufí. Máme 10 minut. Spoustu času. 10 minut znamená pro ně hodina? Parádička. A... tohle... co mi pořád nedochází. Ona chce, aby její spolužáci, její přátelé ji trošku přesvědčili nebo přemlouvali, aby neodcházela. Celou dobu to tam píše do toho svého deníku, ne? Že kdyby se jí snažili přemluvit nebo přesvědčit, nebo já nevím co vlastně, tak tak by zůstala. Já jsem odbočila blbě, nevadí. A jo, tak by zůstala, ale tady se jí snaží přesvědčit Spike, Jade, to nejsou přátelé nebo co? A jo, a Carol tam pořád s ní je. Carol ji nepřesvědčí? Je to fakt divné, ona je divná. Mně nepřijde normální takhle přecházet z jedné školy na druhou, podle toho, jak se zrovna vyvíjí vztahy. Fucking hell. No dobré, no. Takže Spike má jakýsi plán. On dokonce to slíbil i Jade, že jí pomůže. Protože Spike ví, kdo je Esteban, co je zač, co vyvádí, kde byl a tak. Esteban nám vlastně Jade převzal i Danielu. Ale myslím, že Daniela by nebyla spokojená ani v Platanové, protože to je obecně prostě její povaha. Postěžovat si na všechny školy. Ale jsem zase překvapená na druhou stranu, že chce se vrátit zpátky do té Třešňové, aby aby se tam dohonila to svoje ego. Jo, jinak tady opravdu jsem se ztratila, ale naštěstí zase to tady trošku přemýšlím nad tím příběhem a nad vztahy obecně, že... Jo, už jsme tady. S tím, že ale problémeček je. Spike chce, aby jsme se setkali na tom stejném místě, kde už jsme byli s Estebanem. U té chajdy, u řeky. Ale problémeček je, že tady je to zamčené. But I'm too far away to read it. A opět tady máme to stejné, že s foťákem si přečteme vzkaz na šutru. Vypadá to jako koblia. To není kámen, to je koblia. Vsaď boty, Floro. Nasednem na koníka, i když je to kousíček, tak přesto na tom koni je to rychlejší. Takže Spike nám nechal klíček pod koblihou. Je to hned tady kousíček nahoře. Dobře, tady tohle vypadá jako zasněžený kámen, ale fakt na tom
Kamení dole, jak je to nakreslené, tak to vypadá jako bliha. Jupi! Děvče, ty se... Ty se neopozdíš, když hrajeme my. Okam, tvoje povaha je něco jiného, než když hrajeme my. Jakoby měla dvě osobnosti. Jedna je taková... Ne, vlastně skoro tři. Jedna je ta, co píše do toho deníku. Jedna je v těch krátkých filmech, kdy je strašně výbušná. A pak je ta třetí, vlastně, oh my god, on má tři osobnosti. A třetí, kterou vlastně hrajeme my za ní. Tak jinak v úkolech, setkej se Spikem, než vyprší čas. Najdete všechno, kdybyste byli nějak ztraceni. V tom, co, jako kdybyste nevěděli, co dělat, tak vždycky v tom deníku najdete pomoc. Žádný problémeček. Vrátíme se teda zpátky a odemkneme si bránu. Vůbec není podezřele, že před tou bránou zůstane náš kůň, že jo? Troška interakce, použijeme klíč tady na bránu a to je jaké otevření brány. A jdeme tam, co se děje, ukáž nám, co se děje, Spajku. Co? What did you want to talk about? To you didn't come all this way to talk music. Sounds like you're pleased to see me. I never liked you very much, so please, save the two-faced small talk. Jade's trying hard to get Birdie's academy on the road, and she's not happy you poached her best pupil. Poach her? That's Jade, the drama queen all over. Her lost hope is old enough to make her own decisions. That's what I told her. I also suggested that maybe you were sweet on her, so you couldn't be blamed for trying to keep her within arm's reach. Are you as dumb as you look, Spike? You know perfectly well I feel nothing for the kid, the same way I felt nothing for Jade at the time. Vado. It's so easy to wrap women around your little finger when you know how. I don't agree, but you must have your reasons for being so twisted. Reasons of my own? Of course I have! I spent a year of my life in prison waiting for the moment to get revenge. That moment is now. Jade has lost her rising star. Her academy is on his knees, and mine is heaven bound. Understand now? The game is over. Whoa. Loud and clear. And me too. I'm through with playing. Ooh. What are you doing? Sticking to my choices, even the most impulsive. A friend taught me that recently. Jade won't be losing her rising star someday, so get ready to be brought down to earth with a loud bang. You tricked me. Do you think so? In that case, I'm not as dumb as I look. You will pay for at the competition. Great right hook, don't you reckon? Tak tohle je moje nejoblíbenější část toho příběhu, kdy Flora konečně pochopí, co je Esteban zač. Naštěstí máme drezuru, takže si o tom můžeme popovídat. A Spike mám neuvěřitelně moc ráda. Jednak víc se mi zdá, že dospěl, že tam má fakt rozum, má přehled nad tím, vlastně ví, co se děje. Je pro tu Jade hodně velkou oporou a velkou pomocí. A překvapuje mě, že Esteban řekl, že dobře, že necítí nic k Flóře, to je jasné. Jednak Flóra je strašně... je mladší než on a co jako s tím. Navíc, ale myslela jsem si, že Jade něco cítil, protože třeba ve dvojce říkal, že nic z toho by se nestalo, kdyby prostě nedostala Jade toho koně, víme ten příběh předtím. Tak prostě, fakt jsem si myslela, že ji třeba měl rád, ale dobře. Pokud někoho mám rád, tak mu nedělám takovou sviňárnu, haha. Nevím, fakt jsem si myslela, že jo. No dobré, ale tak ale už se asi shodneme všichni, že Esteban je křivák a že asi tak nějak nikomu nepřeje nic dobrého. Co se týče jako lidí, ze které hrajeme, které známe, co jsou naši přátelé, takže jo. A myslím si, že s Danielou se hodně jako respektují jako ve stylu, že
jste našli k sobě takovou tu normální cestu, že Esteban nemusel používat svůj šarm a já nevím, kde si, co si, že asi nemusel Danielu až tak moc balit, protože ona měla ty svoje ambice. Takže tohle je vyřešené, takže je jasné, že když Flora zjistila, že teď, když ví, že Esteban je křivák až za roh, tak zůstane s Platanovou akademií se svými spolužáky z Jade a doufám, že se nebude už toliko z Jade hádat jako předtím. A, takže my zůstáváme na Platanové akademii, to bylo celkem rychle, že jo? A budeme soutěžit proti Ačkovému týmu s Danielou v čele. Hustý, natřemím zadky, jo? Je fakt, že jo? No, Drezura naštěstí není takový problémeček, takže tady, tady jak je poloviční piruetu v chůzi, tak na některé ty figury mají speciální takové ty růžové šipečky, že to musíte za sebou hned v rychlejším pořadí. Tady vlevo doprava, doprava doleva, a už se mi to povedlo lépe. To je stejné, jako když dáváte na závěr takový ten pozdrav. Nebo to je i na začátku? Teď nevím, ale je to i většinou na konci. Když máte takový ten pozdrav v protě, tak máte i tady tenhle ten krok právě poloviční pirueta. A myslím si, že kdybyste v knihovně si nepřečetli o té figuře, tak to ta postava nebude umět udělat tady na tréninku a samozřejmě i potom na té soutěži. Jo, takže to jenom k Drezuře, no a jinak co se týče toho příběhu, tak v podstatě většinou to tak je, že máte padoucha, který vám škodí a který vám stěžuje celý průběh toho studia, ale my jsme někde asi, dobře, už jsme tak za polovinou toho příběhu, s tím, že už víme teda, že Esteban je svině, ale jako tohleto není ještě řešení všech těch problémů kolem. Takže se nemusíte bát, já jako vím jistě, že se ještě něco stane. Takže jo, potřebuje se to jenom dotáhnout do konce. Teď vše. Tak, už tady máme konec. První Drezura, která nám pořádně utekla, protože jsem měla co k tomu říct. Díky za ten pravý hák, ty. A konečně tam byl i zvukový doprovod k tomu k té ráně, kterou dostal. Ne jak předtím, kdy mu Jade dala facku a nebyl tam vůbec žádný zvuk, ten jsem tam dodělávala sama. Ale teď tady byla pořádná rána. Tak, teď to bude naštěstí rychlejší. Ještě vám ukážu teda zase péče o koně, parkour, cross country, to všechno už jste viděli, takže to jenom zrychlíme. Já to ještě doplním nějakými slovy. A jelikož je venku zamračeno, tak nemůžeme sprchovat koníka, takže ho pěkně vyhřebelcujem. Moje oblíbená asi část. Parádička. Ani ven ho dávat nebudem, by mu to uškodilo. Všechny hodnoty máme cca v polovině, takže teď to jenom vyšvihnem nahoru, ať v dalším díle můžem pěkně dokončit zase čtvrtý týden pořádnou soutěží. Nakopeme Estebanovi prdel. Může se to vůbec říkat? Dobře, nakopeme mu zadek. Cross country a potřeby hříběte. Ještě se podíváme, jestli tam nemáme nějaké nové animace. Jinak většinou už to všechno víme z knihovny. Zase jsem tam měla jedno nepřeskočení, takže 20 trestných bodů. A nevadí, máme to ale zelené, takže pořádku. Upřímně už zapomínám, jestli jste to viděli, ty animace, nebo ne. Tak já radši to takhle, bobeček on usíná. To bude asi nové, tohle bude nové určitě. Nechat hříbě spát. Jo, koukejte tu výzdobu kolem, to jsme koupili v tom... To jsme koupili v obchodech, při nákupech. A tohle zase znáte. Jo, ta výzdoba je tak strašně kýčovitá, ale je to fajn, je to hezké.
Dobroš, já myslím, že to stačí pro tenhle díl. Dalším dojedeme ten týden a uvidíme, co se bude dít dál. Mějte se krásně, ahoj!